Ahoj lidi, vítejte u středečního updateu. Chtěl bych probrat, zde máme prorockou konferenci ve 412. církvi Jižní Kalifornie, září 26. Bude to neděle, bude to první služba a mým hostem bude Brandon Holdhouse. A také Billy Crown. Pojedeme ráno i odpoledne a potom budeme mít otázky, odpovědi, až to všechno skončí. Bude to naprosto dokonalý čas. Vstup je zdarma. Něco uděláme online. Nejsme si úplně jistí, ale myslíme si, že to je materiál, který by byl samozřejmě cenzurován. Aha. Dáme vám vědět, až tyto materiály umístíme. Budu dělat prorocké updaty. Zde máme Antikristovo království, které se blíží. To budu probírat příští týden ve středu. Říkám, lidi, buďte radši připraveni, buďte s modlitbou, buďte silní, musíme pochopit, co na nás přichází, protože lidi, my sledujeme přímo online, jak se to rozvíjí, jak Daniel nám řekl, že se to přesně stane v Novém zákoně a ve Zjevení, všechno se to tam popisuje. Antikrist, lidi, skoro je to tady. Takže bude to live, přenos přímo na našem kanále, nebo to bude i na Rumble. Takže začneme. Máme zde jednoho sledovatele z New Yorku a on nás sleduje několik dní, pak také některé lidi z Floridy, některé z Austrálie, i z Kanady, i z Anglie, ale Jan z New Yorku se tady stal dodavatelem určitých zpráv a on nám napsal toto minulý týden, jenomže my už přeci víme tato slova, ještě než začnu, tak chci, abyste zvážili tohle. V poslední dny, podle 2. Timoteovi, je nám řečeno, že přijdou těžké časy. Když se podíváme, co se děje ve světě, tak je to opravdu, že žijeme v těžkých časech. Možná to nechcete slyšet, ale bude se to jenom zhoršovat až do Ježíšova příchodu. A jak já to vím? No protože o tom učí Bible. Takže zvažte toto, než začneme číst, co napsal Jan. V Lukáši kapitole 21 Ježíš říká, až uvidíte Jeruzalém obklopený armádami, tak víte, že zohavnost je blízko. A to nemluví o 70. letech našeho letopočtu, ale o prostředku doby soužení. Uprchněte do hor, ti, co jsou v Judeji, a nenechte ti, co jsou v zemi, aby do ní vstupovali. Toto jsou dny pomsty, dny odplaty, to jsou poslední dny a to je doby soužení. V Lukáši 21 říká, že to je dny pomsty a toto bude všechno, co je napsáno, bude splněno. Co bylo prorokováno, bude splněno, bude naplněno. Daniel prorokoval 70 týdnů let. Proč? Aby se naplnilo proroctví, aby se oslavil Bůh Všemohoucí. Musí se naplnit všechna proroctví, včetně druhého příchodu Ježíše Krista. To bude všechno splněno, ale my už zde nebudeme. Ale víme, že se to nestalo v 70. letech po Kristu, ale takže toto jsou dny pomsty v Lukáši 21. Takže všechny věci budou naplněny. Ale běda těm, kdo jsou těhotní, kdo kojí děti v těchto dnech, protože bude úzkost v této zemi a hněv na lidech a oni budou padat ostřím meče a budou vedeni do zajetí a Židé budou roztříštěni mezi národy a pohané, dokud se čas pohanů nenaplní. Bude znamení na měsíci, slunci i na hvězdách. A řev valícího se moře
zvýší úzkost mezi národy a nebesa se otřesou. Jan tedy píše, podívejte se na ty události, které se dějí, vidíme všude, že jsou záplavy na farmách, v podnicích, ale sledujeme rychlost, jakou se to děje. Uplyne pár hodin a vidíme další znamení. Ježíš nás varoval, že to přijde v posledních dnech. Právě se stalo zemětřesení 7,2 a tak na Havaji a také byly další sopky. A zde bylo 18 zemětřesení, 6 a více, na stupnici 6 a více, 22. srpna bylo zemětřesení 7,0, v jižním Atlantiku bylo 6,0, v provincii Venatu 6,1 zemětřesení. Mluvíme ve stupnicích Richterovy škály 6,9 zemětřesení, 7,2 zemětřesení v sobotu srpna 14. na Haiti 6,9 zemětřesení. V zálivu Aljašském 14. srpna 6,1 zemětřesení na Sandwichových ostrovech 6,1 dalšího augusta 13. 6,1 zemětřesení 12. srpna 8,1 zemětřesení. Takže chcete vědět něco? Tento seznam prostě je enormní, ten se prostě zvětšuje a zvětšuje. Ježíš řekl, abychom poznali, že jeho čas přichází, že budou zemětřesení na mnoha místech a bude to jako porodní bolesti těhotné ženy, a jak se zvyšuje frekvence. Jan tedy napsal, myslete na toto. Zde ten náš dodavatel zpráv z New Yorku také říká, aby jsme věděli, co se děje právě teď v Afghánistánu, tak spojíme si nějaký události. Francouzi a Angličané požadují, aby Američané prodloužili datum odchodu, jenomže Taliban dal poslední datum odchodu 31. srpna. A hádejte, co se stane, je to červená linie, která nemůže být překročena. A teď dostáváme zprávy, že Amerika platí Talibanu, aby zajistila bezpečný průchod na letiště. On píše, aby mohla probíhat evakuace a musí být uzavřena do čtvrtka. Není žádný jiný způsob, jak toho docílit, protože Američani opustili Bagram. Zde máme možnost provádět letecké krytí B-52 bombardéry, ale v Gulfském zálivu lítají F-18 z Kataru, takže my musíme často doplňovat palivo. A letecká loď Ronald Reagan je jediná, která operuje na poblíž základny v Kuwaitu. Zde v Yokosuka v Japonsku, zde máme dvě letadlové lodi a my máme stažené veškeré letadlové lodě pryč. Nevíme proč. Amerika měla vždycky minimálně tři letadlové lodi v Golfském zálivu, ale nyní pouze jednu. V Arabském moři mají spoustu lodí a v roce 2017 zde je stížnost ohledně oprav těchto lodí, což je velký problém, když válka v Afghánistánu byla rozpoutána a aktivní, tak tam byly dvě až tři letadlové lodě a nyní je tam pouze jedna. Veškeré letadla a tankéry musí opustit toto území, když se to spojíme s Ruskem a s Čínou, co se zde děje s Amerikou, Afghánistán, Irán, všechno si položíme dohromady, dáme si to dokupy a víme, že Rusko, Čína a Irán prohlásili, začali hrát v Perském zálivu. Putin hraje šachy, Biden hraje šachy. Já nemyslím, že Biden tuší, co dělá. Ten naprosto neví, co dělá, ale jeho naši spojenci ho kritizují. A když zde máme 20-letou kampaň v Afghánistánu, je to největší debakl
této aliance v historii. Vidím, co se děje, ale chci bych poznamenal toto, že Biden neví, co dělá. Kdo to ví? Víte, já bych nebyl překvapen, kdyby on prostě dal všecko na stranu a dal tam Kamelu Harrisovou místo sebe, že Bidenova administrativa je pod velkým tlakem, aby Biden odešel. Tyto levičáci, globalističtí z jiných států jsou také naštváni z tohoto ve stejný čas, takže on bude asi donucen odejít, ale je to součást velkého plánu těch, co jsou za scénou. Něco nám tady tlačí na Bidena, aby odešel. Henry Gruber měl vizi ruského útoku na Ameriku během své modlitby, když byla Amerika zaútočena našimi spojenci, ale on nepochopil proč. Amerika byla opuštěna, oni nepřijdou pomoct Americe. Zde vidíme, že všechno nám pasuje do předpovědi. Zde máme spousty proroctví amerického pádu. Vidíme výsledek masivního vlny zla, která se rozlila nad Amerikou díky té medikální proceduře, díky potraceným dětem, díky tomu, že oni zaživa preparovali potracené děti, aby mohli eliminovat tyto potracené děti, drželi naživu, otevřeli je a sklízeli jejich orgány, jejich tělesné orgány. Jak zlí musí tyto lidi být v Americe, se to dělo. My jsme ve velkých problémech, vám říkám, a jsem přesvědčen, že už jsme překročili červenou linii Rubikon. Jsem přesvědčen, že jsme už pod soudem a vím, že lidé toto neradi slyší, ale stane se to ještě horší a každý jednotlivec by měl přijít zpátky Kristu a litovat svých hříchů. Tento svět není náš domov, tento svět je zlý, je zničený a my nemůžeme jít z nepřítele, my už musíme jít k Bohu. Nepřítel se snaží eliminovat nás, pokud jste věřící v Bibli, pokud jste křesťan. Naše občanství je v nebi, takže pokračujeme. Podíváme se zde. Vidíme něco, co zabije a sterilizuje a je nám nuceno na spící veřejnost. Vidíme, jak probíhá indoktrinace našich dětí v homosexuální agendě a to začíná už ve školkách, kdy oni naprosto ničí povědomí o sňatku, o manželství. Pokud si věřící a pokud si křesťan, tak si hrozba pro společnost, si terorista, začínáš být velkým problémem. Bůh posílá proroka za prorokem, varuje nás, abychom litovali hříchu a místo toho se obracíme dál od Boha, což nám připomíná knihu soudů, kde máme knihu soudů a Bůh požehnal lidi Izraele, které se od něho odvrátili, protože prorokovali pak pohanské uctívání model, takže oni se stali otroky těch ostatních skupin a potom tedy plakali k Bohu a Bůh je spasil. Zde máme pouze dvě možnosti, takže všechno se to vrací v Šalamounově kruhu, buď to půjde zpátky nahoru, anebo to zůstane dole. Toto jsou poslední dny a my už se řítíme dolů a zůstaneme dole a to bude úplném konci. Ježíš přijde zpátky a navrátí se, až to bude dole a hodí falešného proroka a antikrista do ohnivého jezera navždycky. Jsou dvě možnosti, takže tento kruh se buď to vrátí nahoru, anebo už zůstane jenom dole do doby soužení. Myslím si, že jedeme dolů do doby soužení. Podívejme se, ozbrojené skupiny bojují na ulicích, když policie nedělá nic v Americe. Naše volby byly ukradeny Čínou a pomáhá to obchodníkům naplnit, což vidíme, že se děje superinflace, hyperinflace a všichni volají, aby zaútočila Čína na Tajvan, kdy síly chtějí být chráněny na Tajvanu od Američanů, ale naši spojenci už se na nás nemohou spolehnout. Naše technologie a tajemství a stovky tisíc špionů na pozicích
nemáme chráněné hranice, zde máme také počítačové experti, očekávají veliký útok kybernetický. Co to znamená, že přichází kybernetický útok? Všechny tyhle, ten nepořádek a zmatek, všechno toto věc, která se děje, tak to je nic proti tomu, že může přijít, že to zničí veškeré trhy a zásobování, všechno, co se děje. Ježíš o tom mluvil, Bible o tom mluví, je to dávání dohromady všech událostí, zhromažďování, až Izrael bude ve své zemi zpátky. Věnujte pozornost tomu, co se děje v Izraele. Izrael začíná být izolován. Podíváme se na tuto pandemii a vidíme jezdci apokalypsy. Už jsme o tom mluvili mnohokrát. Zde máme také plavého koně. Plavým koněm přichází smrt mečem a smrt morem. A je to v množném čísle. Mory. Jak to čtu ve Zjevení kapitole 6, že čtyři jezdci apokalypsy, to vypadá, že se to rozvinuly tyto biozbraně na poslední dny, že které zničí čtvrtinu lidí na planetě. Myslím si, když čtu Zjevení, tyto věci se dějou na přeplněném světě, kde žijeme ohledně ekonomie. Každý ekonom nám dnes říká oddělit lidi Washingtonu a zbytek nám říká, podívejte, věřte tomu, to, co nám říkají. Přichází neštěstí ohledně ekonomie, přichází velká katastrofa. Bible nám to popisuje, ekonomický kolaps, který bude globální. A vidíme, že se všechno toto děje a všechno se to děje globálně. Není to jenom v určitém regionu. Izrael je izolovaný Bohem. Lidé nemohou jít do Izraele, lidé nemohou jít z Izraele. Izraelu pořád někdo hrozí z těch jeho sousedů arabských. A zde se formuje mezi Izraelem a mnoha dalšími lidmi. Zde je dohoda, která bude zpracována mezi Saudskou Arábií a Ruskem. Nevíte, jestli jste o tom již slyšeli. Zde přichází hrozba z Iránu, co se děje v Afghánistánu. Osobně si myslím, lidi, co se děje v Afghánistánu, se stane naprostá katastrofa. To se rozšíří do celého světa. Věřím, že Čína je v tom také zainteresovaná, dokonce i Rusko a Irán, a každá teroristická organizace je do toho započtená, co se děje v Afghánistánu. Až do bodu, kdy můžeme toto číst, Amerika dává Talibanu peníze a už dostali tolik zbraní a teď ještě dostávají peníze, hotovost. Co si myslíte, cože potřebuje teroristická organizace, která hrozí lidem a zemím, a Amerika jim dává tanky a zbraně, vrtulníky tam zůstaly. A vlády si myslí, že děláme všechno správně a dokonce i papež. Budeme o tom mluvit v neděli večer, že antikrist. Všechno, co se děje, zde máme papeže, který vypadá, že se zajímá také o Afghánistán a on říká, že opravdu potřebujeme dialog s lidmi Talibanu. Dialog s Talibanem. To je šílené. Mezi papežem a Bidenem by mě zajímalo, kdo má menší mozek. Myslím, že je zatím zlo, že je zatím ďábel. Je to plán ďábla, který vytváří tento masivní chaos. A z tohoto masivního chaosu věci skolabují. Celý svět skolabuje a celý svět bude plakat po vůdci, po světovém vůdci. A toto dá povstat antikristu a lidé ho budou uctívat, protože on zařídí mír a bezpečí. Když se podíváte do Bible, tak já fakt se nemůžu pomoct a musím vám doporučit, obraťte se k Pánu. Věci se vyvíjejí tak, jak bylo napsáno. Nevím, jak dlouho ještě máme, ale vím, že musíme být připraveni. Ježíš řekl, sledujte a buďte připraveni. Víte, jste si jistí, že kdybyste dnes umřeli, šli byste do nebe? Už jste uvěřili v Ježíše? Už jste mu odevzdali svůj život o svých hříchů? Bible nám to říká, že každý odpadl od Boží slávy, každý padl do hříchu. Ne? Když propásnete spásu, již může být pozdě, musíme mu uvěřit za odpuštění hříchů a proto se musíme přímo Ježíše ptát za odpuštění našich hříchů. Musíme rozpoznat, že Bůh nám může odpustit a my musíme jemu odevzdat svůj život. Musíme skutečně to myslet vážně. Čas je krátký, všechny věci se dějí, důkaz je to ten, že Bible je pravdivá. Tento svět není náš domov.
Naše občanství je v nebi. Pokud znáte Pána Ježíše Krista jako svého pána, tento svět vám nedá žádnou naději. Zde svět doufá v medicínskou proceduru, která je zachrání. Ale my doufáme v Ježíše. Takže vás zvu na nedělní prorocký update. Budeme koukat. Takže Bůh vám požehnej.